Odvolá rektor Vysoké školy ekonomické děkana Národohospodářské fakulty, čím podle Petra Dvořáka poškozuje Miroslav Ševčík dobré jméno školy a jak mohou vypadat podzimní protesty akademiků proti nízkým platům na některých fakultách. 20 minut radiožurnálu 20 minut radiožurnálu 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je dnes rektor Vysoké školy ekonomické v Praze, Petr Dvořák. Dobrý den. Hezké odpoledne. Miroslav Čevčík poškozuje podle vás dobré jméno Vysoké školy ekonomické. Odvoláte ho z postu děkana Národohospodářské fakulty? Já jsem včera předložil akademickému senátu Vysoké školy ekonomické návrh, ve kterém je obsaženo právě můj záměr odvolat děkana pana docenta Ševčíka z funkce a samozřejmě souhlas Velkého senátu je jednou z těch podmínek, které, nebo na základě kterých já se potom mohu rozhodnout o tom odvolání. Já ještě čekám na vyjádření fakultního senátu a až budu mít i toto vyjádření, tak potom budu rozhodovat o tom, jestli ano nebo ne. Dobře, ale to vyjádření nebo stanovisko Akademického senátu Národohospodářské fakulty už pro vás není závazné? Není pro mě závazné, ale musím samozřejmě brát v úvahu ty okolnosti a ty věci, které se v tomto vyjádření budou obsaženy. Takže z tohoto pohledu samozřejmě musím hmm. brát v úvahu i to, co jakým způsobem se k tomu senát vyjádří. Co by musel se senát uvést, myslím ten, ten fakultní, aby vás zvyklal v tom přesvědčení, že byste měl tedy pana Ševčíka odvolat? Nevím. Skutečně nevím, jako t, protože tak nechci ani jako dávat nějaký návod v tomhle směru, ale na druhou stranu budu samozřejmě brát vyjádření s plnou vážností. Ono se může stát, že by ten senát teoreticky mohl vlastně to svoje rozhodnutí prodlužovat nebo oddalovat, protože pokud vím, tak to jednání přerušil s odkazem na jakési nové okolnosti, nové informace. Vy víte, jaké jsou povahy? Ano, to jednání bylo minulý týden a já jsem očekával, že vyjádření už dostanu v tom minulém týdnu, mm -hmm. proto i zasedání Senátu školy bylo plánováno a uskutočnilo se včera. Ty okolnosti, které tam zazněly, já jsem ještě dnes znovu diskutoval s předsedou akademického sedátu na hospodářské fakulty a jejím místopředsedou. Byly v zásadě ve dvou oblastech. Jedna byla, co bude, pokud bych případně děkana fakulty odvolal, a druhá věc byla jakási požadavek na analýzu rizik, které jsou spojené s případným odvoláním děkana. Máte příslip od fakultního senátu, kdy by mohl tedy to svoje stanovisko říci? Zákon říká, že by měli ho dát bezodkladně. Já jsem trval na tom, aby to bezodkladně bylo. Příslíp jsem dostal, že nebudou nikterak prodlužovat tu lhůtu, ve kterém toto vyjádření dostanu. Že záleží na tom také, jak předsednictvo akademického senátu právě se rozhodne z hlediska toho, že dostanou ty podklady, ale říkám ne mm. už ode mne, které víceméně oni si požadovali, aby měli k tomu vyjádření. Čili má to být bezokladně, ale zatím je to vágní, nevíme, kdy to bude. Termín jsem říkal, že bych chtěl slyšet aspoň rámcovi a termín sdělili. Co Miroslavu Ševčíkovi vyčítáte? Co mu vyčítám? Teď, co je to, bych měl v krátkosti zhrnout takový trochu delší příběh, protože já, když jsem, už to bude teďka 1. července, rok, kterému datu jsem ho jmenoval, tak v souvislosti s jeho jmenováním se objevila řada určitých výhrad k tomu, že by on neměl být děkanem. Ty se vázaly na určité jeho skutky v minulosti a já jsem tehdy hm, samozřejmě musel brát v úvahu všechny, všechny tyto okolnosti, které s tím byly spojeny a bylo to spojeno i s určitou hm, právě negativní reakcí vůči škole. Já jsem tehdy hm, říkal, že budu respektovat rozhodnutí Akademického senátu fakulty a vyhojím tomu návrhu a pana děkana jmenuji a to si myslím, že za tím si stojím, že bylo správně, ale současně jsem říkal, že očekávám, že že výkon funkce bude takový, aby nezavdával pod příčiny k nějakým negativním reakcím vůči škole. A tady bohužel se mé očekávání, přání ze strany pana děkana bohužel nenaplnilo. Jak to ale je? On vedl fakultu 9 let? Ne, on vedl fakultu před čtyřmi roky po dvě funkční období, to znamená dvakrát čtyři roky, poté byl čtyři roky děkanem pan profesor Chytil a nyní tedy zahájil loni vlastně nové ne. funkční období pan děkan Ševčík. No, vy sám jste v minulosti hájil právo docenta Ševčíka zastávat vlastní názory. Co se změnilo? Na tom se nezměnilo nic. Já jsem byl vždycky ten, že hájil právo, aby mohl říkat každý akademický pracovník svobodně svůj názor. Jasné, že tam je požadavek, že to musí být názor podložený, měl by být názor, který na akademické půdě skutečně se dá říct, že je vědecky podložený. Ale co jsem vždycky vyčítal, byla určitá forma, způsob, jakým některá svá sdělení Říká a zajímé na to, že nerespektuje určitým způsobem protistranu. Jinými slovy, byla tam, byly tam z jeho strany četné, četné výroky, které určitým způsobem dehonestují protistranu ve smyslu v nějaké diskuzi, respektive určitým způsobem vyjadřování o osobách, které si myslím, že do úst akademického představitele nepatří. A máte po nějaký konkrétní výrok, který docentu Ševčíkovi vyčítáte? V tom návrhu, který jsem předložil, tam byly popsány, jsou to ty známé věci, kdy na protivládních demonstracích se vyjadřoval určitým způsobem, nechci to tady opakovat, o panu premiérovi napadal představitelé vládní, byly to ovšem výroky i o studentech toho typu, že dneska naši studenti, respektive uchazeči, použil slovo, mají vymité mozky, protože na základě určité studie, která, tak jak to podával on, hovoří o tom, že se snižuje IQ, tak to podává tímto způsobem. A to je právě to, co si myslím, že škodí, jo, protože je potřeba to dát do souvislosti, co chceme mít po studentech. A my chceme po nich, aby se vyjadřovali kriticky, ale zcela korektně. To znamená, že jejich vyjadřování musí být právě respektující ne. toho oponenta a nikoli v tak, že by ho jakýmisi si um, přívlastky, což je také častý problém, který jsem vyčítal, kdy používá označení, která si myslím, že jsou silně nevhodná a nepatří opět do úst vrcholného představitele veřejné výzkové školy. Včerejšímu hlasování předcházela šestihodinová diskuse. Co jste si z ní vy osobně odnesl? Já jsem si z ní odnesl takové dvě věci, které bych asi zdůraznil. První věc je to, že jsem se přesvědčil o tom, že pan Děkan Ševčík vlastně nemá reflexi v tom, že by uznával, že ta vystoupení, ty výroky nebyla správná, že poškozují školu. Jinými slovy, on je víceméně všechny obhajoval. Jinými slovy, toho, to mi ukazuje na to, a to byl právě ten důvod, proč jsem sáhl k tomu, tomu kroku, že to nebylo na základě nějaké jedné události, ale to, že se to opakovalo, opakovalo se to přes mé četné výhrady, přes výhrady senátu jiných fakult, senátu školního a tak dále. To znamená, to bylo tak, že on moc dobře věděl, co mi, co mi, vadí, co vadí škole, v čem tu školu poškozuje. A přesto v tom pakoval a i včera vlastně to obhajoval. Tak to je první věc a to mi dávalo vlastně i určitou určité ukazuje na nebezpečí v tom, že on takový a on s tím asi nehodlá skončit. A druhá věc je to, že já jsem žádal po Akademickém senátu, aby vzali v úvahu všechny věci, které tam zazní, a rozhodli se, rozhodli se v tajném hlasování a ten výsledek, kdy 20 z 26 přítomných senátorů souhlasilo s tím, abych mohl pana děkáma odvolat, tak ukazuje, že to není nějaký můj subjektivní pohled na danou věc, ale je to pohled mouřící aspoň přes vlastně ten senát, který reprezentuje školu, pohled celé naší školy. Posloucháte 20 minut radiožurnálu. Naším hostem je dnes Petr Dvořák, rektor Vysoké školy ekonomické. Děkan Ševčík po hlasování řekl, že pokud ho odvoláte, obrátí se na právní kancelář. Rozumím tomu správně, že se ocitáte v bezprecedentní situaci? Odvolání děkana samozřejmě je bezprecedentní situace, protože když se podíváme do historie, tak pár takových případů u nás máme, ale je to opravdu situace, která se odehrává každý den. A já znovu říkám, že jsem se k tomu rozhodl po dlouhém váhání. A to váhání bylo právě spojeno s tím, kdy musím vyhodnotit, jestli tento krok je pro tu školu lepší, než ten, že bych nečinil nic. A tady právě po kumulaci těch různých kroků jsem dospěl názoru, že tento krok je pro školu tím lepším. 14. června o stejném budu jednal Senát Ševčíkovi Domovské národosprávské fakulty. Jednání přerušil, jak už jsme řekli. Ševčík to podle serveru seznam zprávy interpretuje tak, že dokud fakultní senát jednání nedokončí, nemůže Akademický senát Vysoké školy ekonomické o jeho odvolání rozhodnout. Vy to vidíte jinak? Já jsem na toto téma samozřejmě hovořil s některými právníky a jakkoliv ten pohled na to není úplně jednoznačný, protože ten zákon to nestanoví úplně jednoznačně, tak přiklonil jsem se potom k interpretaci, která právě vychází z toho, že jsou to dvě na sobě časově nezávislé podmínky, které musí být splněny a tím důležitým je právě to, že tím, kdo rozhoduje nakonec, jsem já rektor. Jinými slovy, to není tak, že by velký akademický senát se rozhodoval na základě toho vyjádření senátu fakultního, ale je to já musím brát a já musím mít oběta ta stanoviska. A co ještě důležité říci, že fakultní senát měl možnost se k tomu vyjádřit. A třetí věc, kterou bych řekl, já jsem tam už šel před asi dvěma měsíci s návrhem, když jsem navrhoval, aby fakultní senát odvolal pana děkana, protože jsem apeloval spíš na jeho odpovědnost, jinými slovy, že ty důvody, které mě vedou nyní k tomu, že jsem podal tento návrh a fakultní akademický senát moc dobře snal. No, ale asi víte, že k podobnému závěru, jako tedy prezentoval docent Ševčík, dospěla těsná většina členů legislativní komise, která se pří tem, případem zabývala tedy v pátek 23. června. A místo předseda senátu Jan Vondráček, který působí na Národospodářské fakultě, tvrdí, že by případné rozhodnutí nemuselo obstát před soudem. Nemáte z toho obavu? Já bych neřekl, že obavu činím a snažím se dělat kroky uvážené a Musím je dělat vždycky pozvážení všech okolností. Jo? Jinými, slovy, jinými slovy, ono tam jde také o to, že musím brát v úvahu ten čas. Jinými slovy, já nemohu zase, nemohu zase čekat na nějaké vyjádření, které, říkám, mělo nastat, byla k tomu možnost, aby se k tomu akademický senát fakulty vyjádřil. Takže z tohoto pohledu říkám, jsem po analýze zákona dospěl k závěru, že tento způsob, jak jsem zvolil, je možný. Já vám rozumím, ale na druhou stranu stejně jste v té situaci, že musíte vyčkat, až nějakým způsobem zaujme stanovisko ten senát národospářské fakulty. Do té doby nemůžete rozhodnout. E pokud to stanovisko bude v době, která nebude znamenat, že skutečně odsouvá to rozhodnutí neúměrně dlouho, tak na něj čekat budu a chci, samozřejmě, protože ho chci vzít v úvahu. Na druhé straně mám zase právní tady na to, že nemůže ten akademický senát to brzdit jako neúměrně dlouho. Jak si vysvětlujete, a teď se ptám na váš osobní názor, že pan Ševčík tolik lpí na svoji funkci? To je spíše otázka, pro něj na to odpovědět neumím. Já e, nerozumím pouze jedné věci, a sice to, že dostává z mnoha stran e, vlastně stejný. Apel jako dostává ode mne. jako Jinými slovy, já už jsem nejzmiňoval, to bylo i usnesení senátů fakultních, školního a tak dále. Jsou to i takové ty nepřímé apely, které vycházejí třeba z toho, že, když má jmenovat, fakulta není, není součástí asociace ekonomických fakult, jedním právě z těch důvodů, pokud je mi známo, byla i osoba pana Děkana. A mohl bych možná mluvit o dalších případech. A co je právě pro mě dost nepochopitelné, že nemá, nemá tu reflexi a nebere tyto apely v úvahu a nemění v tom své chování. A říkám, nejde o ty názory. Jo. Já bych teď chtěl znovu zdůraznit, hmm. že jsem mu nikdy nebránil v jeho názorech a tím méně na akademické půdě. Ale jde o, ten, o tu formu, o ten způsob, o tu vazbu na ty oponenty. Jak nás způsobí pouliční demonstrace na jeho podporu, na kterých vystupují zástupci KSČ, MSPD, Trikolory? Já jsem se snažil držet to co nejvíce ve škole. Je to záležitost naší školy, škola si s tím umí poradit a škola si s tím poradí, má na to si myslím orgány i sílu. A toto je věc, která mě silně vadí. Na jedné straně já jsem osočován, že to je politické rozhodnutí, ale kdo tam dostává ten politický rozměr, tak je... Abych teďka řekl i skoro pan Děkan, protože i včera přišel demonstranty pozdravit před školu, jo, To znamená, vnímám to tak, že akce na jeho podporu i on podporuje, a to si myslím, že je právě to, to za toho ani do politiky. Jedna z věcí, kterému vyčítáte, ta účast na těch protivládních demonstracích, fyzická účast? To já mu spíš vyčítám. To, co tam říkal, zase ve smyslu, jak jsem říkal, ne ten samotný názor, jo, ale to tu formu. Hmm. A to, kde to říká, je také jako na zvážení. Jo. To také musí přeci každý si zvážit, jestli toto je to vhodné místo, kde by měl představitel veřejné vysoké školy říkat své názory, jak on říká, že ekonomické. Já si myslím, že tou mnohem hodnější platformou jsou fóra jako konferenci konference a tak dále a není to dle mého názoru protivládní demonstrace. Ale jak říkám, je to jeho právo tam jít, co já jsem vždycky říkal, že ne všechno, co člověk dělat může, by v odpovědný své funkci dělat měl. A jak se díváte na jeho argumentaci, že šel náhodou kolem Národního muzea zrovna ve chvíli, když z něj chtěli demonstranti násilně strhnout ukrajinskou vlajku a že té šarvátky se nezúčastnil, jenom měl snahu pomoci zraněnému? víte, já už tohle jsem, jak si vysvětlal ten můj postoj k tomu hodněkrát a zopakuju tady znovu. Já jsem nikdy, nebo nikdy bych neměl nějakou výhradu k tomu, že bych chtěl pomoci nějakému zraněnému. Ten problém je to, co bylo potom. Já si pomoc zraněnému popředstavuji tak, že když teda pomáhám, tak ho vedu někam k lékaři, k ošetření a tak dále. Ale nikoli, že ho vedu zpátky do nějaké vřavy a pak si tu situaci tam natáčím, otíkám někde při vytlačování nebo vytlačují mě, m, policie a poskytnu ještě rozhovor, kdy to srovnám m, s situací jako v Palachově týdnu. Toto je to, co je m, na tom podle názoru to špatné a spojovat to s tím, že m, pomáhal člověku z mého nelze, protože to vyznění, ten dopad, který to má na veřejnost, tak je silně negativní a samozřejmě dopadá i na Vysokou školu ekonomickou. Rektor Vysoké školy ekonomické v Praze Petr Dvořák je hostem dnešních 20 minut radiožurnálu. Vyčítáte děkanu Ševčíkovi i manažerská selhání? Ano, když, když je to v rovině takové, že já do toho nechci zatahovat úplně studenty a nechci také do toho zatahovat zaměstnance fakulty, a už ty současné či bývalé, abych je nějakým způsobem nabádal a nutil k tomu, aby se k tomu vyjadřovali. Ale to, co vyčítám, tak je právě a považuji za manažerské selhání, je v tom, že představitel, vedoucí, a to třeba nejen ve škole, nemůže působit tak, že způsobem, jak to dělá pan Děkan, polarizuje studenty, zaměstnance, absolventy školy, školu samotnou. Oni slovy, že. Je tam skupina, která možná ho obdivuje, oceňuje, ale významná tak které to i silně vadí. A toto je to, co i v rámci té fakulty. A toto přeci by žádný manažer zodpovědný neměl nikdy dělat, protože ten by měl spíš spojovat, stmelovat a nikoliv tak, že tam vytváří jakési bariéry. A v tomto směru já samozřejmě i pana, nebo toto jsem panu děkanovi říkal, že považuji za manažerské selání. Václav Dolejší v komentáři pro seznam zprávy uvažuje, co s celou národnospodářskou fakultou, která podle za Ševčíkova vedení ztratila kredit. On už tedy předjímá, že ho dřív nebo později odvoláte. Uvažuje, jestli ji je rovnou nezrušit. Zacházejí vaše úvahy tak daleko? Tímto směrem se mé úvahy neubírají, protože já řeším nyní osobu pana děkana Ševčíka a budu hodně apelovat na to a dostal se mi příslíp dneska od pana předsedy Akademického senátu na fakulty, že pokud dojde k tomu, že děkana odvolám, takže vyhlásí nové volby a zvolí nového děkana a je mým přáním, aby to byla osobnost, která pomůže té fakultě v této, v této, v této pro fakultu i školu neúplně snadné době. V citovaném článku se píše, že o pošpiněnou, cituji, fakultu nemají zájem studenti, že podle výroční zprávy VŠE dramaticky propadl jejich počet. Počet studentů na fakultu, když ji budeme slovat v delším čase, tak určitým způsobem klesá. Ano, ale je to věc, která zase nelze tak jednoduchým způsobem jako interpretovat a proto bych se nechtěl pouštět do lacíných argumentů toho typu, že tam vidíme nějaký výrazný pokles, je to vždycky opravdu náhlubší analýzu, jaké jsou ty příčiny, faktory. Nicméně, myslím si, že určitě platí že osoba pana děkana může být pro některé uchazeče a víme to i z určitých hlasů tím, co vede k tomu, že si vyběrují ne, fakultu jinou. Zároveň ale je pravda, že odcházejí nebo odcházeli kvalitní pedagogové kvůli osobě do, do děkana. Ano, to je pravda, ale jak jsem říkal, já zase nechci ponikom tak, aby se k tomu nějakým způsobem vyjadřoval a používal to jako důkaz. Je to ale je to ale tak, ono po formální stránce to je, takže odcházeli třeba dobrovolně, a není tam, není tam nějaký ten aspekt, jo, že by tam byla přímo z tohoto důvodu daným fakulty výpověď nebo něco podobného. Nicméně vím o tom, že takové případy jsou a nejsou to jednotlivci. Dobře, jak byste tedy ale řekl, v jaké kondici je v tuto chvíli Národná fakulta vaší školy? Myslím si, že Nártvářská fakulta potřebuje zlepšit svou situaci z hlediska personálního, to znamená zvýšit kvalitu toho personálního obsazení tak, aby se zvýšil publikační výstup, aby nebyly důvody k výhradám, co se týče akreditací, a musí podle mě názoru také zvýšit právě svoji atraktivnost, nebo já bych to označil pro spolupráci s jinými fakultami, s jinými školami, s čemuž právě někdy může i osoba pana děkana bránit. Takže to jsou, myslím, rezervy, které na fakultě jsou. Ještě jednou citace Václava Dolejšího a jeho komentáře. Na celém příběhu je nejvíc zarážející, že vedení Vysoké školy ekonomické nezasáhlo dříve a nechal situaci na důležité fakultě dojít tak daleko, ale on se vrací do té minulosti, která byla už před lety je to, jak už jsem naznačoval, velmi složité rozhodování. Ono takto z druhé strany, nebo když někdo radí, se to zdá jednoduché, ale já se musím pohybovat pouze mantinele, které mi dává vysokoškolský zákon a ten je v tomto směru nastaven tak, že ten rektor má četná omezení v tom, kdy a jakým způsobem může zasáhnout. A pokud mě někdo nabádá k tomu, že jsem měl já, či mý předchůdci zasáhnout dříve, tak je potřeba si uvědomit to, že ono čím dřívější ten zásah, tak tím je obtížnější ho potom jak si udržet, protože ty důvody jsou menší. Tolik 20 minut radiožurnálu, které vysílal také Český rozhlas Plus. Mluvili jsme v nich s Petrem Dvořákem, rektorem Vysoké školy ekonomické v Praze. Děkuji za rozhovor. Naschledanou. Děkuji za pozvání. skánu.